Dva výtvarníci od 4. září vystavují svá díla v Uherskohradišťské galerii Vladimíra Hrocha. Na první pohled mají obrazy a objekty pramálo společného. Jejich autory ale pojí pevný sourozenecký vztah. Řeč je totiž o synech akademického malíře Miroslava Maliny, Lukášovi a Michalovi. Oba jsou absolventy střední umělecko-průmyslové školy v Uherském Hradišti a v rodném městě si vernisáž vychutnávali poprvé. Starší z bratrů Lukáš vystudoval fakultu výtvarných umění v Brně. Láká ho malba, ilustrace i animace. Inspiraci hledá v knihách, na fotografiích, ve středověkých bitvách i renesančním malířství. Většinou je to tak, že si třeba něco vymyslím a pak zjistím, že tam potřebuju žraloka nebo vlka nebo auto. A dost často místo toho, abych to dělal čistě z fantazie, což dělám spíš v kresbách po paměti, tak u obrazu použiju třeba nějakou fotku auta nebo něco takového, z které jakoby výjdu. A je to vlastně jakoby kombinování fotek do nějakých koláží. Tyto koláže Lukáš Malina dokresluje nebo jinak dotváří. Inspiruje se také sny a mnohá témata mění podle fantazie. Bitka na Cejlu například sice vychází z reality, mezi rváči z rozhádaných olašských rodin se ale objevuje i smrtka a jiné rostodivné bytosti. Mně to přišlo jako, že to je dost epický námět, protože jedna ta rodina vlastně unesla tu nevěstu ze Slovenska a ta druhá rodina pro ní jela v těch Mercedeskách, čo? S tím, že ten hlavní otec té nevěsty tam dovezl i samopal, což byl taky trojský kůň trochu. A přišlo mi to, že to jakoby, jakože to odpovídá vlastně celému tomu trojskému příběhu a že to stojí za to namalovat jako jakou bitku, jako figurální scénu. Nadějným uherskohradišťským umělcem je také mladší z obou bratrů Michal Malina, který by studoval design na Vysoké škole umělecko-průmyslové v Praze. Vystavuje od roku 2012. Za tuto krátkou dobu se nicméně má čím pochlubit. Jeho práce se o něco víc blíží dílům otce Miroslava, přesto je jeho styl smělý, novátorský a nezaměnitelný. Při tvorbě objektů používá různé materiály. Ty materiály jsou v podstatě běžně dostupné. Je to od dřeva, plátna, po nějaké lepidlo, sádru a nějaké barvy prostě. Akorát teďka jedna z těch nových věcí, mycelium, tak ta je technologicky trošku náročnější, protože tam se používá vlastně počítačová fréza, která předvyrobí vlastně nějakou takovou perforovanou desku a já přes tu desku vlastně protláčím hmotu, která vytváří takovou nějakou abstraktní strukturu. Důležitou roli v rok starých objektech hraje proměnlivé světlo. Plně vychutnat umělecké dílo si tak jeho majitel může i v noci, kdy utichá běžný ruch a všechno se sklidňuje. Michal Malina ale v současné době hodlá pokračovat v minimalističtější tvorbě, kterou rozpracoval při příležitosti aktuální výstavy. Tu bude možné v galerii Vladimíra Hrocha zhlédnout až do 3. října.